Ahoj, ahoj! Já jsem Jan Richter z kapely Hard Range. Ona už je to teda kapela, která se skládá jenom ze mě a tady z mých společnic. Já bych vás chtěl pozvat na koncert, který se bude konat v Praze. Nemám moc dobrou paměť, tak jsem si to tady pro vás radši vytisk. Hezký plakát, že jo? Bude to koncert mojí kapely Hard Range, který se uskuteční v Jam Clubu na Letní. Je to ulice Podkaštany, popisní číslo nevím, ale můžete si ho najít na jejich adrese a ta je www.jamclub.cz. Tam jsou veškeré informace o klubu a tak dále. Pokud byste chtěli informace o mojí kapele nebo si poslechnout nějakou muziku, můžete si mě též najít na internetových stránkách a ty jsou www.soundcloud.com Hard Range. Tam si můžete poslechnout muziku, jsou tam spousta dalších věcí a tak dále a tak dále. Jam Club je pěkný místo, hrál jsem tam jednou, nekouří se tam, mají tam dobrý kafe, je to tam velmi útulný. Myslím si, že to bude velmi dobrý koncert, že tam bude žhavá atmosféra. Já začínám hrát v 9, nebo myslím, že v 8 hodin. 8 hodin začíná celá akce, ale ono se to občas posune, ale bude dobrý, když tam budete už 8 hodin. Já tam na vás budu čekat takhle s kytarou připravený a zahraju vám nějaký pořádný mississipský blues. Myslím si, že nebudete litovat. Tak se zase mějte. Ahoj, uvidíme se brzo.